Čauko, čauko, zdravím všechny, tyjo, dneska 26.5. Z Leo Gangu probíhá dneska trénink XSK, hele, a my si tady vozíme prdelky v Semeráči, takže počasí nám vychází fantastický, má fantazie počasto. Vy sedíte doma na prdeli někteří v Leo Gangu a my si vozíme prdelky v Semeráči, je to paráda. Tak co chlape, jak se jezdí? Čau čau, jsme tady v Semaringu, jezdíme na místních trailech. Počasí vychází, je sucho, nepráší se, tradě má ideální podklad. Krávo, Tradněnovi Potuněná, tady v Semenáči. Všecko vysíláme na Dresslera. Tohle. Je to fakt dobrý. Love life. Love Tiesto.